Čas David, já jsem Citron a tohle je Vendely. Čuu. A vítám vás opět u naší série. Hrdinové věku. Přesně tak, dámy a pánové, dneska jsme si tady pro vás hnedka na začátek připravili ložisko tinu, teda teď ho ještě nevidíte, ale je tady tin, takže úplně to stačí vykopat a budeme mít náš první bronz, což je dobré, ne? Jo, to je úplně super, budeme mít tin tina. No ano, přesně tak, a v poměru 1:3 společně s mědí, teda my jsme teďka taky nějak vyhrávali, ne, v tom hokeji, když už mluvíme o tom 1:3. Prej 6:0. Teďka to poslední? Jo. Jaj, tak to jsem rád, tak to je... Já se tady s tím kopu. A Vendali jenom, já tam skočím. Já mám achievement. Jo, to máš dobré, já už jsem právě první orečko vykopal, takže já už ho mám, ale to už jste si mohli všimnout, že mám něco u sebe. No, v každém případě vezmeme teda nějaký ten tin a myslím si, že bychom si dneska mohli udělat takové ty klasické spartianské štíty, nebo alespoň já bych chtěl, víš co. Takže fakt se dají dělat nový, jo? Ty jsi mi to tady nějak, nebo já nevím, já jsem to možná o tebe neslyšel, ale říkal jsem si, jo, vážně se dají dělat nový? Ale pak jsem asi neslyšel odpověď, já nevím. Ne, dobrý, já to tady před tebou takhle tajím, abys byl taky překvapený, protože já úplně miluju, když stříhám to video, ty tvoje radostné výkřiky, které vždycky musím stahovat, jo, o 10 decibelů dolů. Ne, fakt, ale je to sranda, jako zase vím aspoň, tady se stalo něco epického. Takže no, je to dobré. Nevadí. No tak dobře, takže možná by se mohli nazvat tento díl Tintinova dobrodružství, co ty na to? Hele, uvidíme, co se ještě dneska stane, jako pořád ještě můžeme zabít, já nevím, třeba nějakého bose, jo, já nevím, třeba Xerxe, se nebo tak. Kohože? Xerxe se? No jasné. Tak jak bys to skloňoval, Xerxa? No. Jo? Já nevím teďko. Zabil bys Xerxa. No já nevím, je to možný, já nevím, napište nám, co si myslíte. No v každém případě bydlíme tady, vidíte, jsme urazili docela dlouhou cestu a pokusíme se alespoň kousek teda projít společně, protože když najdeme nějaké masožravky, tak si budeme moci vycraftit něco fajnového, myslím, že by se vám to mohlo líbit, psali jste nám o tom, takže děkuju určitě za tipy. Když takhle budete mít tip, co bychom měli dělat v epizodě, tak určitě neváhejte a sdělte nám to v komentářích. Tak, jo, jinak všimněte si, tomu se dneska budeme taky věnovat, že když vlastně jíme něco konkrétního převážně, tak se nám tady mění vlastně skladba naší stravy, takže konkrétně, jak vidíte, já nejvíc jím maso, když zmáčneš Enko Vendali, tak co jíš nejvíc ty? Já měl nejvíc maso a ovoce, co si pamatuju. Tyjo, já mám zbytek na stejno, tak já bych asi měl začít víc jíst ty tvoje bobule, jo. No, já tím můžu když tak nějaký dát, to mám docela dost. Fakticky se to pohnulo, hele, no ideálně bychom měli mít všechno na stejné úrovni a to na co nejvyšší. Měli bychom to pořád ladit a vždycky něco už dípnout o trošičku víc a pak si dát toho druhého trošku víc. No a když se nám to bude dařit, tak získáme úplně nový bar srdíček, dalších 10 celkově. Takže to je super, protože ani nebudeme možná muset ten štít používat nebo tu zbroj, což je fajn. Ty kráso, já už to vidím, jak se dělá ten štít. Počkej, dobře, tak já už tam jdu. Jo, v pohodě, já jsem zatím našel nějaký coal sample, což je fajn, protože pokud vím, tak uhlím můžete dosáhnout vyšší teplotu než třeba, a ty jsi? Jo, jasně, normálně kapr to vypadalo. Kapr. To vypadalo to barevněji než to ve skutečnosti asi bylo. No, v každém případě chtěl jsem jenom říct, že koulem můžete dosáhnout si myslím v peci vyšší teploty, takže má to asi cenu sbírat, tak já si tady rovnou dám teda waypoint. Tak, kde pak jsem? Tadyhle a koulož. Jo, sem budem chodit v zimě se koulovat. Fajné. To bychom mohli. Jo, proč ne? Jo, a já ještě ukážu, když už jsem u toho teda ten štít, když už si o tom mluvil, počkej. Já jsem ho teď už viděl a já už si na to sbírám, tin. Jo, je mi to jasný, no právě, že to vypadá úplně epicky. No nic, v každém případě, dámy a pánové, budeme sbírat semínka cestou domů, nějaké ty masožravky a dáme vypálit nějaký první tin a já vám to střihnu. Tak jo, dámy a pánové, máme to tady. Bohužel jsme zjistili, že v této peci vlastně nemůžete dělat ještě slitiny, protože ve chvíli, kdy tam máte teda konkrétně kopr, tak se vám tam ten tin zkrátka nepřidá. Chce to trošičku větší pec, říkám dobře, že jenom trošičku, protože tato nová pec bude 2x2x2 a my na to potřebujeme takzvané kiln bricky, takže Vendely už tady kraftí, co? A ty normální bricky, abychom si pak mohli udělat nějaký další věcičky. Přesně tak, já už si tady beru nějaký písek, protože potom se od toho hnedka pustíme. No v každém případě chtěl jsem vám ukázat, že po cestě jsem teda našel rýži, vy už ji samozřejmě znáte z předchozích epizod, ale super na ní je, sledujte, že ji můžete jíst, počkat, já se najím do syta,
tak, že ji můžete jíst, i když jste sytí a stejně si navyšujete tyhle ty statistiky. Takže tohle přesně bychom si měli hledět, já nevím, když to dostaneme třeba už na 50, tak já si myslím, že už to bude znát v těch srdíčcích možná už dříve, je to klidně možné. No v každém případě, já jsem tady přinesl z džungle nějaký melon, takže potom si to musíme ještě zasadit a tak. Jo, a ještě jednu věc vám ukážu, dámy a pánové, když máte takhle někde hlínu, a nemáte ji, jak to říct, nemáte ji zavlaženou, aby vám tam to obilí a tak dále rostlo rychleji, tak stačí si vzít žížaly, který jste vlastně získali tím, že jste tou zahradní lopatičkou ryli v zemi. No a když je někam položíte, myslím se shiftem, tuším, že, aha, musí tady být prázdno, tak takhle. Jo, tak vidíte, že lezou, pojď se podívat potom, Vendali. Už jdu. To je hustý. Vidíš ji? Ježiši Kriste, to je... Nechci, je to takový hnusný, já nevím. Ale ne, já nemám rád tohle tu havěť. V pohodě, jistý nemusíš, hele. Ale v každém případě zapříčiní to, že nám to tu poroste všechno trošku rychleji. Nevím, jak dlouho to udržíte žížala takhle vlhké, nebo jestli tady vůbec zůstane. Možná, že se zobne nějaký pták, nebo já nevím, je to možné. Ale v každém případě chvilku pršelo a bylo to hrozně znát, že tato zemina je vlhčí, takže doufám, že teďka to bude trošičku lepší. A uděláme si třeba i tu druhou postel. Tak, chci se kolik to potřebujeme, já už mám 8 udělaných. Fakt máš 8, no tak mi je prosím hoď, to je super. Hned ti to hodím a ještě zároveň jsem z toho kleje udělal jednu takovou věcičku, koukej na mě. Ukáž? Tohle to. Nic nevidím na tobě. Jo, možná se neukazuje. Já to mám v ruce, mám barel, který v podstatě když hodím do té pece, teď vidíš, tam je. To vypadá jak nějaká tyjo demižovní lahev, tady tam je to širší, tady je to užší. V podstatě když ono se to vypálí teďko, tak se nám udělá takovýhle krásný barel a máme další advancement, hele, vem si ho. Jo, to byly ty spodní advancementy, no jasné. Jo, a ještě by ho hoď a do teďko my vlastně můžeme udělat pípu na něj. A můžeme doma potom stáčet pivo. No, tak to je dobré, tyjo. Tak tady vidíte, na co Vendali myslí. Ale tak proč ne, hele, proč ne? A já ho třeba hodím sem a já ještě na něj potom přidělám nějakou věcičku, takový extension se to jmenuje. A to hodíš přímo na to, k tomu ještě hodíš a fakt do toho zapíchneš pípu a můžeš točit, no, slejvat, co chceš, už prostě, už to pojede. Hele, proč ne, to zní dobře, no v každém případě já jsem zjistil, že na ty kilnbriky, počkat. Tady vidím, že je i sandstone. Aha, tak on asi nemá být sand, ale má být nejspíš sandstone, což by dávalo možná smysl, že to má být asi tvrdší, už jsem se lekl, že budeme muset hledat ten červený, tak počkat, sandstone. Hele, jdeme to zkusit, dámy a pánové, tak schválně držte mi palce. Doufám, že to bylo nějak takhle. Jo, a máme kiln bricky, super. Hele, Vendali, už si připrav takovéto kovářské kladivo. Jo, to je, myslím, že tam u té naší krásné kovárny a hned si do toho dám. Počkej. Tak, ještě jsem nerozbil tu pec, ty vám měl bys aspoň obrik navíc, no. Já už trošku ještě tady vypejkám tohleto, ten extension, aby jsme to měli trošku větší. Tak. Jo, to je super. Takže, beru si hele... kladívko a jsem připraven na mlácení citrona, co, ne. Ne, a řízku, klepni do toho, do té pece, možná se shiftem, nevím jistě. Tak mi to půjč, protože tady píší právě, že když ji postavíš, jo, já už to mám dokonce i splněné. Aha, potřebujete 8 kilnbriků. Co pak, povedlo se? Ne, nějaký divný, nevím. Tak možná jiný hammer, ale v každém případě mělo by to fungovat. Jo, with engineering hammer, aha, a tohle je stone mallet, to ani není údajně hammer, no dobře, tak počkat. Engineering hammer, jo, a na to potřebujeme 2 copper ingoty. Dobře, tak já tě poprosím tady, nebo já to udělám, dolejeme ten copper. Ještě než si to vychladne, tak pojď za mnou, rychle, pojď sem, hodem, no, machy, ukáž. Tak, vem si to a hoď to na to. Na co? Má to tady na to placeni. Jo tady, jo takhle. Máš tady další achievement. Máme dvojitý barel, počkej, já to, do toho by tě šlo i zavřít možná. Ne. Jo, vylez na ty schody, počkej, vylez na ty schody. Ne, počkej, tak takhle. Ne, nahoru, na ty schody. Tak. Já tam nevlezu, tam to nejde. Takhle. Ale jde. To si děláš legraci. Ne. Vendali v sudu, no tak jo, tak hele, víc jsem si ani nepřál pro tuhle epizodu bez vás, no tak teďka už jenom to pivo a budeme spokojení, no ne? Ještě to pípu musím udělat.
Jo, tak do toho, hele, já to tady zatím rozmlátím kladívkem a uděláme si to nové engineeringové, pardon, že jako to neumíme úplně stoprocentně, ale mě to baví na to přicházet v průběhu té epizody. Takhle, jasné, a teďka buď jenom tenhle provázek, anebo potřebujeme fakticky, jo, potřebujeme fakticky rope, OK. Takhle, a takhle už by to snad dokonce mělo fungovat, jo, Vendali už tam brainstormy, jak udělá pípu. No musím to vytvořit, přece nemůžu zklamat naše alkoholové Oh. fanoušky. Že alkoholové fanoušky. Ale potřebujeme string na to. Nemáš náhodou string? A nemám ani jeden u sebe, bohužel. Naštěstí já jsem zabil nějakou ovečku, teda nějaká ovečka mi dala string, takže je to v pohodě. Dala ti, Tak. jasně. String. Mezi Tak. dva čtyři nemluvíme. Engineering hammer. Tak a máme s tou novou pec. To je krásná. Já jsem rád, že bude, doufám, že bude i fungovat, ale nevím to jistě, jo, nevím to jistě. Tak pozor, hele, teďka tam potřebujeme hodit, pokud se nepletu, tak do jednoho slotu teda tin, a k tomu teda copper v poměru 1:3, tak pozor, tin. Tak a teďka ještě copper, já tam klidně dám ty ingoty, ono to ničemu nevá. A jo, já si myslím, že teďka už by mělo stačit jenom zatopit teda pod kotlem. Tak a měl by se nám dělat náš první bronz, jestli se teda nepletu. Tak to vypadá, že tam musím dát asi ty klástry. Tak ono je pravda, že v tom je určité množství jenom, že jo? Co pak? To nevím, jestli zní pozitivně nebo negativně. No, pojď se podívat. No já hnedka jdu, jenom Uvidíš se... sám. Hele, nemáš nějaký kopr ještě? Ne, ale mám pípu. Oh, tak to je super. No počkej, a teďka jako kdybychom tam měli nějakou vodu třeba, tak by to šlo čepovat, jo? Já v to doufám, ale nevím ještě tady, jak to funguje, musíme to nějak jako vyřešit. A jinak kopr u sebe mám, teď ho vyhazuju. Tak super, tak počkej, já se portnu na tebe. A Protože se mi ještě nechce můžeš tady chodit tu po pípu mostě. tam ježat. Jo, tu pípu tam ještě můžeš placenout, ať máš taky další ten. Jo, máme to tam, což je super, protože teďka by z toho mělo jít a čepovat, protože už jsem tam dokonce i něco nalil, ale možná musíte mít třeba džbánek, nebo hej, kdo ví, kdo ví. Uděláme si politřík. Myslíš, že tady je normálně hrnek, nebo tak? Já to zjistím. Počkej, dej mi Hele, minutku. makne. Nevím, dej, hele, přijď na to a já zatím se pokusím teda udělat nějaké ty první slitiny. Hodil jsi mi ten kopr? Jo, mám ho, dobrý, díky. A Máš ho tam. teďka tin 1:3, tak možná jsem tam toho dal hodně, anebo že tady dole nemá být koul, to je taky možné, nebo že se to musí třeba nějak roztopit, jakože pod to dám třeba přímo oheň, nebo já nevím. Dobře, tak kdyby to bylo 1:3, tak teda počkat takhle, tady máme 12 a tady k tomu dáme 4. A teďka pod tím zatopíme? Tak jo, hele, uvidíme, jestli to teďka bude fungovat. Jako teoreticky, když se tam dají ingoty, tak možná to bude líp? Jej. Ne, ne. Tak to jo, no. No počkej, tak musíme použít tohleto kladivo. To bylo dobré. Je! Tak to jsem ani nechtěl. Počkej, hele, vem si to kladívko, prosím tě, shiftem nebo něčím z toho. Jo, díky. Tak teďka tohle a takhle. Oh. No. Tak a zkusíme to, hele, jestli to teďka funguje. Jo, dobré, no tak dámy a pánové, tak jsme na to přišli. Musíte tam mít jenom ingoty, tak díky za pomoc, teda Vendali. Tak, Tak. nej za co. Nicméně, ale já tady mám taky jednu věcičku, co jsem tady ještě připravil. A Ukáž. no, otevře se nám další krásný advancement. A to konkrétně tím, že si musíme vykraftit další, ale tentokrát normální pec. Vendale, ty jsi vykraftil normální cobblestoneovou věc, no to je úplně úžasné. Oh my Ano. god, no v každém případě, dámy a pánové, Ne, mě tahleta... než šlo spíš o to, ať máme advancement hotový. Jo, takhle, no v každém případě, dámy a pánové, tahleta normální Vendaliho pec, tak samozřejmě umí třeba přepékat kámen nebo tak, ale jinak jako samozřejmě všechno byste zvládli i bez ní. No ale v každém případě aspoň máme další advancement, což je super, takže já ti gratuluju. Děkuji. Tak, hele, a tady už máme první bronzové ingoty, no to je super, hele, vem si taky nějaké. Já mám, počkej, ještě tady mám No, ten tak nic tin. nedostaneš, mě to nevadí. Ne, počkej, já mám ten tin. Ne, ne, ne. Máš kladívko? Tady ho máš, kladívko.
Jo, a tady už si lijeme teda další tin. No, v každém případě chtěl jsem vám ukázat, jak tady postupuju. Vidíte, že mi chybí akorát nějaká zelenina, takže na tom budu muset ještě zapracovat. A jdeme se mrknout, jak to tady máme nebo nemáme zvlhčené. Vypadá to, že jak jsme tady vysadili ty žížaly, tak pořád pracují, což je super, takže jich musíme sehnat ještě víc. Já si rovnou jdu pro tu lopatičku a víme už, jak na to. Tyjo, tak dámy a pánové, kdybyste si dělali zahrádku, tak už víte, jak na to. To je dobrý. Tak, jenom vezmeme nějakou hlínu, ona se mi stejně hodí, protože vidíte, že já to tady nechávám postupně zatravňovat, aby to tady vypadalo hezky. Tak, třeba tady to skopu, tohle je takový nevzhledný kopeček tady. A třeba najdeme i nějakou masožravku, to by mohlo být taky fajn. Jo, to by mohlo být dobrý. To jo, myslíš, že tady je i nějaký pokročilý rybaření, že třeba, já nevím, jako v The Sims 4, víš, že si tam dáš návnadu nebo trojce a chytíš konkrétní rybu. Jo, no tak to asi pochybuju, ale nebo uvidíme, jako necháme se asi překvapit. No, přesně tak, no, uvidíme. Tak počkat, jak to tady vysadit, abych to nemusel rozbíjet? Je na to nějaký konkrétní způsob? Nemůžu to jenom vyhodit? No, bohužel asi ne, tyjo. Tak jo, no, tak já to prostě. Musím tady obětovat nějaký obilí, ale s tím se nedá nic dělat. Počkej, jak se pokládáš? Oh, aha, tohle to je mrtvý červ, pravděpodobně. O Ježíši ne. Maria. O ne. On je mrtvý, to je mrtvý červ, tak ten nám tady nebude asi pracovat. No tak, tady máš proteiny nějaké. Ježíši No, Maria, fuj. v každém případě já jsem tady našel nějaký chili papričky, takže to tady rovnou zasázím. A oh, to se asi pěstuje nějak special. No ale v každém případě máme ještě rajčata? To potřebuje asi nějaké tyčky, nejspíš u kterých to bude moci růst. Počkat, rastik. Hlavně, že jsem jo. říkal, že nemám rád červy, že? A woodstakey. No jo, v pohodě, Vendal, jíst to nemusíš, hele. Tak, ale rýži bychom se mohli dát, což by mohlo být fajn, protože to se počítá normálně jako obilnina a dá se z toho dělat rýžový chléb a tak, takže to je dobře. Takhle, takhle, ale nevím, jako úplně, jestli vás tohle odvětví zajímá, ale v každém případě mělo by, protože právě když si tu stravu vyvážíte, tak může to stát opravdu, opravdu za to. Tak jo, jak nám to tady jde? Jo, Hele, 8 bronzu. já jsem teďka udělal nějaký tin, vidíš, máme tam 25 tinů. Počkat, tady No. bychom měli udělat tohle, tady bychom měli sebrat tin a měli bychom začít dělat kopr, aby jsme vůbec měli na ten bronz. Tak počkat, tohle to rovnou vezmu, dám tam kopr, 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 prr. Jo, dobrý. Prr. Oh, já jsem tam měl nechat ještě ty tři, ať nám to dá na ten blok, no jo, no tak to tam ještě dám. V každém případě máme už dohromady 8 bronzu, když se na to koukneme, co se z toho dá vytvořit. Oh, z toho se dá udělat blood altar. To je co? No to budeme moci dělat krvavou magii, pravděpodobně. No takže dobře, já ne, toho se já účastnit nebudu, nashledanou. No jo, v pohodě, já to zvládnu, máme. Prý hodit na někoho snare. No ne, na No mě to jo. házet nebo já už to vidím, jak budu pokusný králík, já nechci. O, tin a ash, nemáš nějaký prach náhodou? O, Ne, ale aha. myslím, že by se dal úplně jednoduše udělat v tom grindstoneu nahoře. Pravděpodobně jo, no v každém případě, já mám zase bordel v inventáři, minule jsi měl ty, tentokrát ho mám zase já, ale to nevadí, to vyladíme ještě. Tak, to si myslím, že je zatím úplně v pohodě takhle. Dobrý, hele, tak nejdříve musíme vypálit teda normálně log v peci, z toho získáme prach. Teďka kolem toho logu budeme potřebovat nějaký tin ingoty a pokud se nepletu, tak ještě stringy. No a dohromady bychom z toho měli mít nějakou úžasnou zbraň na vrhání, která umí vysát ze zombíka duši a tu my potom použijeme. Ježiš Kriste. No opravdu, nekecám, já jsem vůbec nečekal, že budeme dělat něco takového, ale vypadá to tak. Ty, jsem jako já netušil to, že tady chceš vysávat nějaký duše. To jsem hold já, no. No v každém případě, když tady máme ty spidlity, já si myslím, že kolem těch asi rajčata růst nebudou. To ne, tím se asi jen zapletá, ale kdybych měl takový ty wooden stakey, tak možná můžeme něco nového zasadit. No nic, v každém případě teď to necháme. Potřebovali bychom nějaký stringy, nemáš náhodou nějakou ovci nebo tak něco tady? Vůbec nic nemám, hele, opravdu fakt ne. Tyjo, tak to mě mrzí, to je škoda, to bude muset jít něco potom zabít. No jo, tak já se na to vrhnu a za chvilku jsme tady opět. A mámi, jen tak si tady pobíhá, no to je krása. Co zatím děláš ty? No já jsem se snažil teda si udělat svůj nějaký vylepšený štít, ale tak to koukám, že my na to asi budeme potřebovat trošičku složitější ten Tinker's Construct, takže bohužel asi to dělat dneska nebudem. Hele, já si myslím, že ani ne, že budeme potřebovat akorát nějaký ten stoleček k té No peci právě, a to. právě. No ale ten si můžeme přidat i k tomuhle, si myslím. Nevím, jak se to jmenuje. Tool Station to není, ty jo. A nevím, jak se jmenuje tenhle ten table na Tak já to ještě odlévání. zjistím.
Jo, v pohodě, to, když tak na to během chvíle přijdeme. Ale důležité je, že teďka máme ty stringy. Nevím jistě, jak to bude fungovat, jestli to vůbec bude fungovat na zombíky, je možná, že se dozvíme, že třeba ne. Ale to mě na tom baví právě, že tady objevujeme, jako to bylo v historii, tak prostě my objevujeme a to je na tom cool. Tak počkat, takže takhle to bylo. Jasné, takhle. Tak a uprostřed byl, co bylo uprostřed? Jo, uprostřed byl ten Ash. No OK, no, tak já si to ještě vezmu tady z té PC. Hele, Ach jo. koukám na to a fakt opravdu z porcelánu nemůžeme vykraftit nic. Jako žádný ten stoleček. Fakt ne, jo, tak z čeho to budeme muset dělat? Ze sienbriku? Bohužel musím počítat asi na ten Tinker's Construct. Já si myslím, hele, že na to nějak ještě přijdeme, ale kdo ví? Je to možné. Tak počkej. Když tady Tak. zadám briky, tak taky nic. Tak co by to ještě jediné mohlo být? No, přijím Melter, tady dám. Hoďte na monstrum a mělo by to fungovat. Dobře, tak hele, já jdu zkusit vysát duši zombíkovi, nejdeš se mnou náhodou? No tak to jdu hned. Já se tady jenom vypnu, zavřu to, protože i fakt jako na to koukám, jak by se to dalo všechno udělat, no je to tady vážně tady jako těžký, jak to říct. Však na to přijdeme ještě, neboj. Tak jo, hele, tak mě prosím tě krej tady, když my tady máme tu zeď, tak by to mělo být v pohodě. Tak a Já už jsem teďka tady ten... teďko viděl skeletona se štítem, vidíš ho? OMG, Frozen Skeleton, tak to je hustý, tak na to vyzkouším. O, počkej, nezabij ho. O, jak to funguje? Hele, nevím, zkus ho zabít. Třeba z něj vypadne, já nevím. Jenom kosti. Škoda, že z něj nepadl ten štít nebo něco Taky speciálního. jsem si říkal, kdyby náhodou, kdyby se podařilo, a možná to fakt funguje na zombíky, zkus to. Ha, tady už nějakého slyším. máme to teda hodit na nějaké monstrum a zabít ho. No tak jsme to dělali dobře, tak asi to musí být normální monstrum. Tak počkej, pavouk. Tak, zkus. Tak možná normální zombík ještě zkusíme. Taky si myslím. Hele, a třeba to vůbec nemá být v téhle té dimenzi, ale na druhou stranu, na co by tady potom byla ta dimenze, že jo? No uvidíme. Tady jsme měli farmaři, tady furt prší. Tak, počkej, ale ještě musíme nějakého toho zombíka najít. Normálně jich tady je tolik a teďka, čo, kluči, schováme se, oni chtějí kraftit něco novýho, tak ať tady nejsme. Hele, další ten skeleton s trumpetou. No tak počkej, na to už by to mohlo fungovat. Kde jsi? Hej, tady jde za mnou. Aha. Žek! Tak počkat. Já jsem Nahituju chtěl ho. jak trumpet, s tou trumpetou, to je vtipný. Dobrý, nezabije ho úplně. No. Tak, já ho zkusím ještě trošku nahytit. Tak dobrý, ještě. Počkej, musíš ho víst ke mně, víš, ne Dobře, ode tak já mě. jdu za tebou. Tak, dobrý. Ještě. Tak, hele, zkusím to po něm hodit. A... No, a teďka... Jo, vypadá to nadějně. Ano, máme to, no super, hele, tak já mám normálně démonickou duši, klidně si ji vezmi, hlavně ji Ježiši tady nenech. Kriste. Tak a pojď domů, no to je super, tak my si ještě dneska uděláme krvavý oltář tady, to jsem ani nečekal. No v každém případě na krvavou magii se asi podíváme až příště, ale je to hustý, další druh magie. No ty kraso. No. A ne, na mě to fakt zkoušet nebudeš, přiznej to. Řekni to, že ne. uvidíme, no v každém případě mi to hoď, jestli můžeš, tu Ano. duši. Děkuju, vidíš, jak jsi dobrovolná oběť. Sakra. Už to začíná. Lidi, vidíte to? Tak sem potom dám ten stone, co jsem vypálil. Tady aspoň vidíte, k čemu ho vůbec máme. Tak vezmu si tuhle tu pec. Jo, dobré, neschořela, v pohodě. Tak a Vendali mě tu taky nepohřbil zaživa, takže všechno funguje Já a... mohl bych, ale no škoda. Už jsem nestihnul. Teďka už je pozdě, hele, tak počkat, a potřebovali jsme na to ještě nějaký stone. Jo, a 4 stony to já už jsem sem hodil, no tyjo, tak já jsem to nakonec úplně předběhl, ne, tu dobu. Tak jo, hele, pojď se podívat do craftingu, nevím teda, jestli uvidíš, co tam To dávám. ne, tady to není ten společný, takže bohužel. Oh, a mám Blood Altar, hele, zkus si ho vzít do ruky. Gosh, wow. Možná ho musíš přeci jenom i vycraftit, hele, tak ho tady někde placni. Oh, co to Pár je? zkouším. Oh, je to nevypadalo vůbec jako ten oltář, když jsi to hodil na zem, to vypadalo jak nějaký stoleček, prostě nějaký, nevím, pracovní. A kam ho dáme? Já nevím, tak ho tady jenom dej tak do rohu, když máme tak jako místo nebo A kamkoliv. nebo... Doprostřed. Jako proč ne, ale nevím, co s tím budeme dělat. Jako asi bychom na tom měli něco zabíjet, jako teoreticky. No, v každém případě to se nám asi odemkne zase v nějakých dalších achievementech a tak. Myslím si, že tohle to by zatím stačilo. Budeme to zabíjet meloun. To je prostě krvavá magie a on na tom ždíme melon. Tak já nevím, dámy a pánové, já nevím.
Tak počkej, tady už se nám to hezky taví, já tady dám ještě potom další kopr a příště bychom si možná mohli udělat konečně bronzové brnění, ať dokazujeme, že jako, víš, panujeme týhletý době bronzový, to je mohlo být cool. My jsme právě mohli, no. No, já si myslím, že by to bylo úplně husté. Ty, a na co se těšíš jako nejvíce zatím, jako, víš, jako do budoucna? Do budoucna, no tak až teda asi obětu citrona. Jo, takhle, já myslel, že řekne třeba na cestu do vesmíru, nebo tak, ale tak chceš upětovat. No jo, tak já nevím, tak já to mám rád tenhle ten vývoj, víš, co koukáš ke hvězdám a říkáš si, ty jo, kdy už nebudu takovej noob a tak. Když nebudu noob. No co, tak na začátku, kdy už nebudu neandrtálec a teďka, kdy už nebudu takovej noob. Koukám. Teď jen tak random jsem se podíval, co si ještě budeme moc jako by v příště třeba moc craftit a našel jsem duhový briky. Duhový briky jako s jednorožcema? Fakt jako duhový. Rainbow bricks se to jmenuje, jo. Počkej, tak to já se kouknu, to se mi nechce věřit, že by tady bylo něco duhovýho. Akorát potřebujeme nějaký ještě ty dáje, no. Musíme ale... je sebrat. Ale tohle je husté, protože jak vidíte, tak rainbow porcelán, aha, tak ten normálně vám takhle problikává. Koukni se na ten porcelán vedle toho. A tady je normálně nějaký drain na vysávání normálně vody. Jo, a tady už vidíte normálně chleba třeba z kukuřice, ale on jde dělat samozřejmě z různých věcí, tady máte třeba z rýže a tak. No, my se pokusíme určitě pěstovat a příště bychom si společně s tím novým štítem možná, nebo něčím takovým mohli i uvařit něco k jídlu, když už teda něco. No nic, no. V každém případě já si myslím, že to pro tentokrát stačí. Děkujeme za sledování. Pokud se vám tato série líbí, určitě prosím lajkujte, komentujte, odebírejte nás a těšte se na pokračování. Tyjo, tohle to bylo docela děsivý. Co se stalo? Já jsem tady tak zaparkoval pod tu teď střížku, ta musí jít taky pryč, protože tady hrozně překáží. No nic no, tak jo, tak se mějte pěkně, díky moc, dobrou noc a čau čau. Čau.